Vytáhni jí tu rybu. Co, Jondo? Ukáž, kde je. Vytáhni jí. Trošku ho zvedni, ten prut. Trošku ho zvedni. Hele, už je tady. Ty, ta je velká. Tak. Vytáhni, musíš vytáhnout. Ty jo, Jonda tahá. To ta je velká, Jondo. Tu ještě tahej. Ještě tahej. Co? Ještě ji pořádně vytáhni. Zvedni zase ten prut, ať si ji trošku přitáhneš. Ty jo, ta je velká. Ta je velká. Ty je velká. Kaž. Kaž, zvedni zase. Ty jo, ta je veliká. Ukaž, ukaž. Jo, ta má hubu velkou. Jondo. Ještě zabiju. Koukej. Jo, ta je velká ryba.